Takže, dobrý den. Tady Kanes, jsem tady s Wolfem. Čau. Takzvaný Wolfensteinem, Méďou. Čau. Takzvaný Méďa. Tady zdravím vás. A teď vám ukážu video, co dávat a nedávat do ohně, aby vám hezky bav. A toto video jsem si vybral kvůli tomu, že je léto a v létě je to taková táborová mánie, kde hodně lidí odjíždí na tábory. A to se dělají tábory a tak dále. A nebo si hrajou na přežívání v přírodě. Tady vám teď udělám video, v kterém vám řeknu, co dávat a nedávat do ohně. Takže, první netnou věc, kterou tam nesmíte v žádném případě dávat. To tam nesmíte v žádném případě dávat. A ta věc teda je plast. Nic potom, kdyby byli do zákona, takže mám jednu věc za prvé. Když máte plast, tato je strašně šerný, fakt, bez rasismu. Tento už je strašně šerný. A navíc, ještě, a kvůli tomu vás lehko odhalijej, kvůli tomu lidé lehko poznat, že tam máte plast. A navíc ještě je to strašně, vás to strašně smrdí. A ta dobře to nehoří a na podpaltu to dobrý není. Tahle to nic z hlediska ohně to dobrý není. Tady vám to nedoporučuju. Ale je to vaše jednání, vás ničemu nutit nebudu. Potom ještě určitě nejvíc se na podpal hodí papír. To je jisté. Nejlépe staré noviny nebo časopisy. Staré. Potom ještě. Ale mimochodem. Ale nejlepší dřevo tady dále na pálení je dřevo dubu a břízy. Mimochodem, dřevo břízy hoří, i když je mokré. Kvůli tomu, když máte v okolí břízu a můžete si ji jaksi, takzvaně zničit, tak vám to pomůže udělat hezký táborášek. Hezký táborášek, který bude hezký bacha. To je proto mimochodem. Oheň je fakt dobrý, mimochodem, a pokud třeba chcete oheň uhasit, tak tam nedejte Coca-Colu. Kvůli tomu, když chcete uhasit Coca-Colou, tak ten plamen prostě strašně moc zejde aspoň tahle strašně nahoru a potom se zmizí. Kvůli tomu, že když ten plamen úplně vystřelí a pak se zmizí kvůli tomu a to tam lijete a ten plamen strašně obrovský a potom na to přestanete lít, tak to zmizí kvůli tomu, že jste v tom utěsněném prostoru, tak vám to může podpalit okolí. Kvůli tomu to nedoporučuji, nejlépe na hašení ohně je to, že když se na něj vymočíte, nebo že když ho nic nepřesvětlíte a musíte odstranit ohniště, tak na to použijte hlínovou píseň. To je toto video všechno. Kanes, Wolf a Méďa. Čau. Uvidíme se u příštího videa. Jo a dejte odběr nebo like, pokud se vám to video